Tak. Kvůli lootování artefaktu? No vlastně, já jsem lootoval furt jak čurák ten artefakt. Jste rozbitý. Tady je ta plátová zbroje, furt nevím, kdo mě jí do prdele naučí. To jste ten super meč. Který má vlastně to ty pasti, takže to musím Roderika naučit meče. Což by mohlo být. Tady by ho to mohli naučit snad. Need some training? A ne, jsem máme levely. Kokot, tolik levelů. No, to udělal ten drak, no. Já vím, no, Davrik ve Stone City. Tuto hra jde na 60 FPS. A proč by nejela? Need a new weapon? No to má taky už rozbitý. Byla krutá bitka, no. I don't know how. I can't, perhaps we should look for a new one. Perhaps we should look for a new one. Jdeme rozdělit ty dovednosti. Zase to boostí životy docela pěkně. A bude mám pořádný meč, ty vole. Jakože pořádný expert meče. Ať má tam ten damage. Takhle ten teďko jede taky na meč. Ty máme good stuff, léčení má taky dobrý. Ty zatím není něco jinýho dá. That's it? I don't know. I don't know. To je dobrý, ale to bych musel mít někoho na dvou ručky, což u Zoltana je lepší ten štít, bych řekl. Need a new weapon? Co ona má? Proč nic nemá, ty vole? Bych jí prodal, kurva, bych jí prodal tu zbraň. Need a new weapon? Tohle je sedmička Might and Magic a dá se koupit na Gogu. Na Gogu jsou všechny díly, myslím. Minimálně od jedničky do sedmičky tam jsou všechny. Thanks. Come again. See anything you want? Tady je plátová zbroj. No, úplně obyčejnýho, ty vole. Thanks a lot. Bum, a je tam plátová zbroj, hotovo. Bylo easy, jo. Beats the heck out of me. I don't know. See anything you want? 20 odolnost proti vzduchu. To jste obyčejná, ok. Thanks a lot. Jí dám asi tuhlectu, ta dává přesnost. I když nedává takový armor. A ta přesnost je nice. See anything you want? Thanks a lot. I can't repair it. See anything you want? Hmm.
Co je to s těma sedmi statama? I don't know. Beats the heck out of me. See anything you want? Thanks a lot. Potřeboval ještě zjistit tyhle ty dva prsteny, protože myslím, že ty budou něco dávat. 100 pro a taky vyházíme nějaký sračky, co nebudu používat, jako třeba všechny tyhle ty bobule. A kořeny. A kytky. A další kytky. Kurva, já na to kliknu. Jest to ne. Rudu taky ne. Z té rudy nám může udělat nějaký dobrý věci tady vlastně, tady jsou ty krafteři. Tohle to máme donést tomu frajerovi a ten myslím tady, že jo. Norbertu Trashovi z Eratie, no ten je tady. Tu mám doručit ten brk, to bych mohl udělat, to bude zrovna odměna, hihi. Jo, to je on. Boom. 2K zlatých, nice. A dobrý XP. Jdeme zkusit udělat ty věci, co nám z toho mrdne. A ještě si jdu nechat identifikovat ty dva prsteny, jeden z nich by mohl být dobrý. A taky jsem chtěl koupit nějaký luxusní luky, ale tady je nikde nemají. Need a new weapon? To je na hovno. To bych musel k elfům. U elfů většinou se dají koupit ty kladkový luky, ty jsou dost dobrý. Zvyšuje účinnost kouzel těla. Nepovídej. To je perfektní pro ní v tom případě. Za 4000 je dobrý. Can I help you with anything? Thanks. Tak. Tadyhle mě vyrobí nějaký prsteny. Ruda už mi došla a koukáš, co si udělala. Nic, co bych dokázal identifikovat, klasika. Can I help you with anything? Odolnost proti ohni plus 7, no. Thanks. Can I help you with anything? Thanks. Tak. Co jsem to ještě chtěl? Jo, podívat se k elfům na nějaký dobrý luky, máme 10. Deja, to je ta poušť, tyhle tam, tam nevím jestli chci, tam to je docela nebezpečný. Ale mrdám, to jdem se mrknout.
jsou ty lesty, ty vole. Hey there! Hey there! To je nevím, co tady je v tomhle městečku. We're going to have to come back later. Jo, a taky tady v Deji jsou odemknutý, tady jsou otevřený, vole, ty. Tady jsou otevřený vždycky. Tady jsou otevřený shopy od 6 večer do 6 do rána, tady to mají otočený. Rozzlobené stromy. Mistr v kradení, ale... Ten luk, co máš, je jediný artefaktový luk? Tak to je hezký. Customers. Expert meditace. Já nemám vlastně meditaci u těchhle z těch dvou, to bych docela bral. Expert na magii temnoty, to musíte být leech, což nebudu chtít u nikoho. Velmi strpal tu. Tady jsou obchodníci se zbraněma až někde dál v té poušti. Ale jsou tady samý harpy a další sračky. Nepříjemný místo tohle. Zloduch. Jo, ten z vás udělá zloducha, když chcete. Nekromantská daň. 1000 goldů, že na cestě nebyl zombíci. Dám na to. To je hanba. Myslím, že jsem na cestě zahledl nějaké zombí. Smolík, no. Aha, to je dobrá smůla, no. To je náhodička, že nezaplatím a hnedka tu jsou. Ty vám mrtvoly mají většinou, mají docela dost velký physical resist. Jsem si měl dát regeneraci předtím, než jsem mu nezaplatil. Ah, what a scratch. But I need it fixed. Ale dobrý, ten luk furt dává 30 damage do blbečku. Prej nekromantská daň, ty vole. Hovno budu platit, čuráku. No má je prostě dostanete rozflákáno. Konec své debaty. Tak, davej love. Ještě jeden tamhle vpravo. Kampak, kampak, mladý muži. Hodnej kluk. Tak, jednoduchá cesta dál, ty vole, nerozbili mi něco? Ne. Mám si regeneraci na všechny. Už koukám, že mám asi víc money. To potěší. Na 12 hodin to je, takže to je 12 minut real timeu. Nebo no, asi víc možná. Já nevím, jak ono to tady je. To je možná 20 minut real timeu.
Tamhle nahoře jsou harpie v tom sídle nade mnou. Ale harpie jsou... Ty vole, no, a to je královna zrovna. Dvě královny konkrétně. Tři, OK. To není cool. Dá se Mekong koupit i někde jinde než přes web, a pokud vím, tak ne. Jak dlouho to trvá, než to doručej? V České republice by se tam měl mít do 3 dnů, si myslím. Oni to mají rychlý. Jo, vlastně oni tady jsou harpie. Co to kurva udělala tomu Roderickovi? Ona z ní udělala retarda. Jo, opilej je. Lokality jsou pak obchodníci úplně vlevo na severu. Jo, já vím. Moc to pamatuju, no. Tam je nějaká ta studna, ze který není dobrý pít, protože ti něco udělá, že jo. Nebo to je možná až někde jinde. A myslím, že tady je ta studna, co tě dost možná zabije. Jakože tě úplně eradikuje. To pak stojí jak svině to oživení. A když se necháš oživit od nekromantů, tak pak máš zombíka. To se mi stalo v Nighthonu a neměl jsem safe. To mě pěkně nasralo. Nazdárek, hoši, co vy tady hlídáte? Strážní věž 6. Poslední ze série strážních věží, které kdysi hlídali z hranice Deije. Hello there. Suppose there's any gold in there? Ježiši, tady jsou nekromancerky. Ty dávají strašný rány. To místo není pro mě, ne pro můj level. Tohle je ještě hra z dob, kdy si výváři dali na všem záležet a nevydali to honem honem, aby měli peníze. A... jako... Hele, tahle hra je dobrá. Jako pro spoustu lidí tohle je nejlepší díl Might and Magic série. Ale... nemáš úplně pravdu, protože jak koupilo 3DO, koupilo to New Games Computing, který dělali, nebo New World Computing, který dělali Might and Magic sérii, tak vzhledem k tomu, že to byla jediná série, která jim vydělávala prachy, tak byl nový díl Might and Magicu každý rok. A kvůli tomu třeba osmička a devítka dopadly prostě tak, jak dopadly, protože na ně strašně tlačili s tím vydáním a museli to prostě hrozný stresy, museli to vydat strašně rychle, velký problémy. Jo, on se tam dají ty spory. Fun fact, jo.
Tato, vlastně to 3DO skončilo někde v roce 2003. Prostě po úplným failu jménem Might and Magic 9. A ten šéf 3DO byl úplně totálně triggered a svedl to, že to prostě celý krachnulo, ta Might and Magic série i celá ta firma, tak to svedl na válku v Iráku. Má legit, o tom jsou články, jako prostě to bylo bizarní jak prase. Jako ten člověk, který vymyslel Might and Magic a který dělal toho hlavního jako art designéra a příběhovýho designéra a tadyhle to, tak ten jako to prostě to byl fakt vizionář. A dělal to od srdce, ale... Ale no. S penězma to pak bylo všechno horší. Krávo, ty jsou šílený. To není pro běžné ty, no. To není na běžnou srandu. No nic, tak jdem. Might and Magic 10 jsem nehrál. Ale z toho, co jsem viděl, tak to není jako špatná hra. Ale nemá s těma původníma styly, s tím třeba Might and Magicem, nemá jakoby moc společného. Že je to takové jako duchovní nástupce, než jako opravdový pokračování. Ty otruhla zdarma, nice. To bude bomba. On to neotevře, protože je ožralej. Kaj, beru zpátky. Odstraňuje šílenství. A on je ožralej, on není šílený. Víš, že Zaklínač 1 je free? Kde je teďko free? Kurva, já musím fakt vylepšit tu identifikaci, protože ona nic neví. Si odstranil šílenství nedávno, to je pravda, ale elixír jsem na to nepotřál. Rumovej možná tak. Tyve, teď zkusím si jíst. A ne rozsekat se. Furt to byla lepší doba pro hráče. To bych neřekl. Ne, nezbytně. Mrtvo. Byla to lepší doba pro hráče, teď x let se vyrábí hra a stojí 50 euro a pak dalších 5 let, pak další několika týdenní práce na 10 skinů, který stojí taky 50 euro. Tak ty skiny si nemusíš kupovat, že jo? Skiny si prostě jednoduše nekoupíš. Season passy jsou jako docela na hovno, protože prostě navýšili tu cenu her. Ale musíš brát v potaz to, že cena her je jako velký subjekt, o kterém se furt mluví. A hele jo. Tahle hra vyšla v 99. A u nás stála asi 1800. V době vydání. 20 let zpátky. Jo. A dneska, když si koupíš novou AAA hru, tak stojí taky třeba 1800. Čili za 20 let se ta cena nepohnula. Zatímco všechno ostatní se zdražilo. Úplně všechno. Když jdeš do kina, tak je to dražší. Klidně o dvojnásobek oproti 20 letům zpátky. Jo. Když jdeš na koncert, to samý. Hudba taky, i když tu si nikdo nekupuje zase pro změnu, že jo? Zatímco právě hry, jako hry se držejí na těch 60 eurech. Proto se snaží právě to nadspat, do toho dát ten season pass, aby si ze 60 euro měl 90 euro, že jo? Aby prostě nahrabali víc ty kapsy.
bring on a bigger challenge. Oh, svině. Ah, what a scratch. Tak. Aha. Kdo tady bydlí, ty vole, v těchto z těch třech barácích, tam ještě dole asi čtvrtej. Tady to je roztahaný v téhle vymrdaný poušti. Co teďko budu nejblíž natáčet? Resident Evil 2. Teďko vychází v pátek. Čeká, není tohle to nějaká blbá studna? Plus 5 odolnost proti ohni trvalé. Well, well, well. Učitelé na experty. Chci si stát expertem, no. Velmistr magie země. Expert na vzdělávání? Tf, tedy skill vzdělávání? No tak s tím jsem failnul, to je jasný. Tady ty pěry stály někdy vás někam portnou, ne? A nebo se pomodlíte? Ejojovea. Dobrý no, tak dík za ten skvělý překlad. Já mám kurva tušení, co to udělalo. Roderick je furt nalitej, já nevím jak dlouho bude ožralý, ty vole. Ale asi ještě chvilku, jo. Tady teďko by už by dole měl být, dole by měly být ty shopy už. A jakoby to druhý městečko, že jo. Jo. Jo, tady jsou nějaký questy, nějaký docela dobrý shopy, tak snad tam chytnu nějaký pěkný item. Tak. Kurva. Potřebuješ všechny ty obelisky na rozluštění zprávy a pak můžeš najít poklad? Jo, to je ono. Buďte zdraví, jsem Seknit Undershaw, mistr vrah náležící k cechu nekromancerů. Vypít čaj. Dočasně plus 50 odolnost. Hezký. Ten vás vytrénuje na vraha, teda konkrétně Roderika. Mistr meče, ale 7 500 zlatých, ty vole, to by bylo dobrý. Píči, já to mám na 6, kdybych to měl na 7, potřebuji 2 levely a budu moct mít meč na mistr. Pěkný, no. We can fix you. Vyléčíte tu jeho ožralost za 280? Ale hlavně z něj neudělejte... Dobrý, ok. Už jsem se lekl. Já jim koupím to uhejbání, když už tady jsem. Co pak to tady máme pěkný, jo? Plus 10 osobnost, ale jenom dočasně, no. A lepší než nic. Kurva, jak se tady nakupuje v noci, to mě tak sere. Cítíš se báječně. Aha, jo, to je ta studánka, co tě ožere. Free alkohol. Velmistr kroužkový zbroje. To je pro klerika. Členství v cechu ducha. Jáma, furt vole jáma. Expert v mistrovství zbraní, nice. Co? Jak nesplňuješ požadavky? Jsem to tam nedal nikomu?
kurva, fakt nedal. Samý vrahové. Nejhorší je, že oni tady nemají hospodu, kněz. A, toužíte se stát kněžími? Nice, to bych chtěl. Mohu vám pomoci, pokud pomůžete vy mně. Jižně od Brakary se nachází ostrov, na kterém stojí starý chrám, který je nutný najít. Myslím, že piráti západní Eratie by mohli vidět, kde se ostrov nachází. Eratijské loďstvo je dost slabé a nebylo schopné zlikvidovat piráty v jejich úkrytu v příbojových jeskyních. Jo. Na to potřebujeme ale chození po vodě. Já vím, kde to je v té Nevím, kde to je. To je jedno. To najdem. To jsou ty ostrovy, prostě v Eratii, jak je město, tak pak dál po vodě. Ale na to potřebujeme chození po vodě, což je magie vody. A nebo vzduchu? To je jedno, nevím. Každopádně to potřebuju, buď svitek, nebo rovnou pro jistotu kouzlo. To je potom i lítání. The store is closed. No tady neprodávají zbraně, tyhle nikde. Pojď, co tu je? Stará harpie, saepie. Už mi jde lootnout. Myslím, že něco hlídají. Myslím, že tady jsou nějaký truhloše nahoře, no, tamhle třeba. A část golema tady bude, že jo? A je, džin. Džinová lampa. Džin uvězněný v této lampě se odmění tomu, kdo ho vysvobodí. Občas se stává, že lampu obývá krutý džin a první žijící osobu, kterou potká, potrestá. To je gamble s tím džinem, protože buď to může být něco fakt dobrýho, nebo to může být pěkný průser, tak schválně, jo? Plus 2 odolnost trvalé, dobrý, chill. Není moc, ale OK. Tady je, golemova pravá noha, to potřebujete. A pak děláte quest na arcimága. Bolak něco. Well, that's it. Plátová zbroj, není tak dobrá jako ta Zoltanová. Well, I can't do everything. Když je to gamble, tak to jde stylem safe load. No jasný, ale já myslím, že ono to je předdefinovaný, co ti udělá to, ta lampa, takže když to loadneš, tak to má furt ten samý efekt. Co mu udělali, to je taky ožralej. Vypadá, kdyby měl bolesti, hemeroidy. Seknuli. Píče, zasraný vítající. Si můžu jít healnout ještě dolů do toho města stejně. Co to má pěkný jo, na sobě. Jo, on je prokletej dvakrát, to není dobrý. To asi nebude dělat moc toho. To bude dělat dobrý bordel.
Ale padnuli mi z nich pírka, takže to je aspoň výhra. To je stačinová lampa. Mě rozmrdá už. No ani hovno, další trvalost. Teda trvalost, další odolnost trvalá. Tak, to je pohodička. Tyhle, tadyhle na tohle nepůjde vyskočit. A ne, dobrý den. Ty kokot. I have no idea. Well, I don't know. Let's leave it behind. Ty vole, ona odhalí jednu věc. Well, z pěti. I don't know. Hrůza. Jestli bych dal další díl Might and Magic, to nevím. Musím nejdřív dohrát hlavně tadyhle, na to je dlouhá cesta ještě. Speciálně když to hraju mezi 3. a 5. ráno. Má furt tu regeneraci, tyjo, ale jako nějak moc mu to nechce regenerovat. Já je skočím vyléčit. Ať nemají to prokletí. Pak tu můžu ještě asi pozabíjet nějaký ty další harpie. 500 zkušeností na level, to je dobrý. Stejně dáme aspoň levlíček, no. Need for Speed Most Wanted jsem nedohrál. Tam to jako ten blacklist je dlouhej. We can fix you. Come back soon. On je tady tenhle šťavnatej boost a já jsem ho přešel, tak jsem kokot. Challenge. Serious. Ty vole, už zase dostal nějaký prokletí, kurva, fix, to je rychlý od těch červených kurev. Piece of cake. Rudí jsou nejhorší, no. No, zase je prokletej, ty vole, teď jsem tam byl. No, ještě oba dva ožrali, to je dobrý kombo. Jich natáhnu moc. Piece of cake. Kamo, Roderick dostává jaký ty vole jeby. Oni po něm jdou ty vole, jak má málo životů a ještě je prokletej. Svině vyjebaný. Is that all you've got?
A je už je tma. Ještě k tomu. Takový příjemný bonus ještě, aby to bylo víc ve sračkách. Ale zase na druhou stranu už budou otevřený shopy. Tak už jí zajeb, teď to je obyčejná harpie, kurva. Tak. Ještě si trošku rozsvítíme. No nic moc, ale lepší než nic. Stavím se zpátky ještě do toho shopu, jestli tam nemají co hezkýho, nějaký pěkný pláštíky. Není zase tak velká lokace, ty vole, tady koukám. Zoltán a Roderick se na sebe dívá, jak kdyby něco plánovali. Koukám no, že jsou nějaký vysmátý zmrdí. Si myslej, vole, oni vědí, že tady budou furt healovat za tyhle ty přemrštěný částky. Kundy. My magic is strong. My magic is strong. Přesnost plus 3, hezký. To máš ty. To je mana plus 9, to dostane. Dostane klerička. Uhejbání plus 2. I can't identify this. Come back soon. I can't identify this. To si vem ty. Mana se ti bude hodit. Přesnost plus 3 může mít on. I don't know what that is. Mana plus 12 ještě, to můžeš mít taky. To je hovno. Beats the heck out of me. Beats the heck out of me. My magic is strong. Ohnivá koule. I can't identify. Ty vole, to dokáže dát pořádnou pecku. Ty vole, to jsou dobrý věci. Identifikace Nestor plus 10, wow. Odolnost proti tělu. To jsou pěkný rukavice, ty by se za trojku asi hodili. Kradení plus 11. Mana plus 7, to je taky docela hezký. Come back soon. Do 7 statů, komu to dáme, ty vole? Máme všichni ty klasické rukavice, ne? To dáme tady majstrovi. No nic, tady to zapíchnu, hoši.